Kdyby jsme na akci od Glo, jaký jsou vaše neřesti? Kouříte třeba například cigarety? Tak cigarety už ne, už jsem přestoupila na elektronické varianty. Je to asi jako pro mě příjemnější, přiznám se, že já pociťuju nějaké změny, ale ano, patří to k mým neřestím. Jsem i docela vášnivý kuřák, která musím říct. Nemám zatím ještě úplně, vím, že to není zdravý logicky, ale nějak mě to ještě nepřesvědčilo teda. A kolik jste také vykouřila cigaret denně? Ježiš, to samozřejmě hrozně záleželo na tom, co se dělo. Když se nic nedělo, tak já nevím, třeba 5. Když se něco dělo, tak to jako nějaká akce, tak to já neumím asi úplně takhle zhodnotit. Takže jako k alkoholu většinou prostě padne těch cigaret víc? Já si myslím, že to má každý kuřák, tak chci nechtě. A co je vlastně teďka u vás novýho? Vy jste se v létě vdávala, je to tak? Loni v létě, no, je to vlastně tak, loni v létě. Co se u vás, změnilo se něco v tom manželském svazku? Protože občas jako něco takového pomyslného se změní. Já si myslím, že paradoxně se fakt nic se nezmění. Já si myslím, že to zůstává tak nějak všechno ve stejném měřitku. Já jsem vlastně ráda za to. Já si myslím, že cokoliv by se změnilo, tak by se vlastně měnilo k horšímu, protože člověk se přece jenom bere jako vždycky, ty lidi se vezmou, když jsou nejšťastnější. Takže za mě je vlastně pozitivum, že se nic nezměnilo. Já doufám, že to manžel vnímá stejně jako já, ale mám ten pocit, že ano. A jinak děláme hudbu teď aktivně, jestli se nepletu, tak teď v červnu budeme vydávat novou písničku. A tak se budu těšit, až to bude hotový. No a připravujete se vlastně na hudební sezónu teďka? Máte nabitej program v létě? Teď to zrovna začíná úplně tak, že bohužel máme opravdu nějaké hodně příprav, zrovna natáčené písničky do toho, zkoušky s kapelou, hraní s kapelou o víkendech, takže toho je teď jako příjemně hodně. No ale přece jenom nedáme se nezeptat, to se tak jako nabízí, svatba a plánujete rodinu? Já jsem zatím úplně mimo tady tohle téma, se přiznám, protože manžel má 3 děti už a ještě jsou v tom věku, kdy jsou jako celkem nároční, takže to je taková nejlepší antikoncepce zatím. Zatím mě to nehrozí, ale jako samozřejmě někdy budu chtít mít dítě, možná opravdu jenom jedno, vzhledem k tomu počtu těch už dětí manžela, nevím, jestli by se pouštěla jako do 5 třeba, myslím, že i 4 už jsou velký zálusk, ale jo, někdy jo, ale zatím bylo mi asi před 5 dnama 30, tak myslím, že ještě mám chvilinku čas. A máte děti manželovi ve střídavý péči? Já totiž nevím přesně, co znamená střídavá péče, jestli to má být to týden, to ne. Máme normálně na víkendy, manžel se má chodit v týdnu někam, ještě třeba sám i, ale víkendy, prázdniny, nějaký svátky, tam se to nějak točí. Já si myslím, že mají takové jako přirozeně, to množství tak přirozeně akorát. A máte to třeba tak, můj muž má vlastně třeba taky 2 děti a pro mě to byl takový jako hrozný hub, najednou žádný dítě a najednou 2 děti. A mám pocit, že jsem možná tak jako díky tomu vnitřně dospěla. Cítila jste třeba jakoby něco takového taky? Tak je to z 0 na 3, no, takže a jsou ještě opravdu v tom věku, že to s nima je občas takový náročnější, ale samozřejmě čím jsou starší, tím je to lepší. Vnímám to pozitivně, ale je to jako brutální, no. Člověk to fakt jako předtím, on se totiž podle mě člověk naučí trošku víc zodpovědnosti, když nemá tu zodpovědnost jenom za sebe, tak najednou má zodpovědnost za, dejme tomu, když jsme tam ve dvou, tak za 1,5 dítě. A je to náročný ve dvou hlídat třeba, jako vyzkoušeli jsme, že ty 2 jsou fakt zvládatelnější než ty 3. A jaký vlastně jste spolu navazovali vztah? Bylo to hned jako v pohodě a rozuměli jste si a prostě byla jste okamžitě jejich teta od první chvíle? A nebo to chvilku trvalo? Já myslím, že oni byli docela v pohodě, ale oni fakt ten věk byl takový ještě hodně příznivý, že jsou takový jako miloučký, nebylo tam žádný jako nějaký nevraživosti. Já se přiznám, že jsem na ně docela přísná teda. Možná přísnější než manžel, co se týče nějakých takových těch jako, že se něco dovolej, nedovolej. A já si myslím, že jsme jako v pohodě společně všichni. A nějaký neschody s biologickou maminkou těch dětí, nebo vůbec nic? Ne, vůbec. To jako, já si myslím, že tam to probíhá všechno jako v rámci nějakého vzájemného respektu a je to podle mě docela pohoda.
po party na Andělech se objevily nějaký fotky. Jak vás vynáší ven, co se dělo? Nebyla to, doufám, nějaká panická ataka? Ne, ale tak možná to vypadalo to teda výrazně hůř, než to bylo. Tam bylo totiž tak, že na tý after to byla strašně dlouhá cesta jako k taxíkům. A já jsem měla nějaký úplně nový vysoký boty a měla jsem puchýře na chodidlech. A já jsem chtěla jít pěšky, jenomže tam se musela obcházet taková stavba. A kluci mě nenesli celou cestu, oni mě nesli přes tu stavbu, abych nešla bosa přes stavbu, což dává docela smysl, protože Bůh ví, že tam bude trčet někde nějaký drát, jako. Takže, a musel mě jít ve dvou, protože ať se to nezdá, tak já nejsem žádný tínčítko a pánové už taky měli něco, jako upyto. Takže to jeden by to stabilně asi nedal. Jako chápu to, že ty fotky vypadaly místama, že jsem vypadala trošku na bývalýho pana prezidenta místy. Bylo to samozřejmě veselý večer, ale nebylo to tak, že bych se nepostavila na vlastní nohy, už to ne, ale byla to bolestivá záležitost, protože já jsem ty puchýře na těch chodidlech měla ještě tak týden, takže jsem doma nemohla chodit ani v papučích. Tohle jako příští rok už si velmi, velmi rozmyslím, jaký boty zvolím, určitě to nebudou nový a ne 14-centimetrový podpatky. Každopádně děkuji k osvětlení záhady fotografií. Ano, já jsem se taky moc zasmála. Musím říct, že moje maminka se tak nesmála, ale když jsem jí to potom vysvětlila, i manžel tak jako zvláštně koukal, ale pak jako on viděl, jak jsem dojela domů, takže to bylo v pohodě. Nebylo to zas tak dramatický.